bistro. OMG. Tady svého osobního řidiče. Jacoba. Okay, babe. Pojď už se mnou toho. Moje oblíbený Eternale. Někde mělo být napsaný. Je to napsané? Trojčlenka Adam. Takže barvy máme a teďka jedeme do mýho ateliéru. Let's go to Gabriel. My bychom natáčeli Blair Witch spíš. Takže máme tady dneska pátek ráno, den D, jedeme z Prahy do Pardubic, tam si dáme kávu a potom míříme do Krnova, kde nás čeká naše bistro, kde budeme malovat. Mají best friend, kámoš do deště, nejlepší řidička. Ještě jsme ospinkaný, ale doufám, že si někde dáme kávu a hezky se zbudíme. Jsme takový, že jenom koukáme, posloucháme hudbu a čekáme, až teče tady ta cesta. Let's go for coffee. Jo, to jo, no, já začnu jednou natáčet. Co přišli k téhle zakázce? Zakázka je taková moc business. A jak jsi přišla k té zakázce? Takže jak se to stalo, že jdu malovat do Krnova, prostě bistro, OMG, tak daleko od Prahy, od domova. Jak je tohle možné? No takže mi napsali prostě měsíc zpátky Táňa s Ondrou, čau Kate, do you remember us? I was like, yes baby. Že otvírají nový bistro a že by chtěli tam něco namalovat. Jasný, máte peníze a oni, jasný, říkám, no tak jdem na to. No takže jedem jim tam udělat prostě nejhezčí, no. My ještě půl hodinky a budeme tam. Jediný tak ten drink, tam nejspíš nebude pak celý, no, úplně na konci. První den po 2 hodinách. A mám tady skvělou pomocničku, nejlepší, Verunka. Jo, tam je umyvadlo, tam jsem si umyla ruce. Tam jsem si umyla ruce a pak jsem se napila mixu vody a odstřikovačů, tak snad to bude dobře. Snad tady neskapou.
máme hodin? Tak se zkreslit. Čas malovat. Je večer, je tma. Je večer, je asi 12 hodin, malovali jsme od 6 hodin, tuším, od 6 hodin. A pořád to nemáme. Let's do final touches and hopefully we're gonna sleep tonight well, so we can continue tomorrow, baby. Nějaká zašpiněná, ne sakra. Pracuju na vražku. První den za námi. First day. First day. Look at this. Wait. Ne? Dobré ráno. Máme tady den číslo 2. Včera se nám stal trošku fuck up. Jsem to zapla projektor, promítla jsem to na stěnu, no a zjistili jsme, že místo 4,5 metru bylo na šířku 7 metrů. Takže je to špatný, takže jdeme to opravit. Proto jsem dneska vstávala v 7 ráno. Takže máme dodělaný nějaký citrony a papričky a snad to dneska vyjde, držte nám palce. Nice. První úkol dne. Dostala se dovnitř. Tak, jsme tady. Včera jsme zvládli tady tu část. Musíme to tady celý přeskládat. Jsme vlastně mohli vylízt nahoru a na tady té ploše malovat tuhle část. Už se netěším, protože já vůbec nemám sílu, takže to celý potom tahá Verče a mě to je hrozně líto, ale prostě Verče je boxerka a já jsem tanečnice a nemám prostě svaly. Takže dáme si kafíčko, takže udělám cibule a ty uděláš toráče, co jsem ti připravila. 3 listy a nápis ham. Ham ty. A ať mám víc než tam ty. Takže se tady prostě domů máme brášku, víš co? Ty vole, 12 hodin a máme první projektor. Je 12 hodin a nemáme nic. Cheers. Cheers. 5 večer. Prožívám krizi. Aktuální stav je následující. Hlad. Takže tady jíme chipsy, což není moc dobrý. Právě teď začínáme noční směnu, přijeli jsme na místo, mezi tím jsme stihli objednat špatný prášky, spadla jsem ze žebříku. No a já si to nepamatuju, co se ještě stalo. Ráno, 3. den, Runka nemocná, takže jede domů. To je taky nějak no, chroblat. To jsme rádi. Už začíná být trošku na sílu. Ale prostě co dělat, no, musí se to dokončit. Teďka to vypadá takhle. Jinak předpokládaný čas byl vlastně od pátka do úterý. Zatím to vypadá, že dneska, jako při nejlepším dneska bych mohla finišovat, anebo zítra. Uvidíme. Uvidíme. Strašná krize. Verče je pryč, takže mě nemá kdo hecovat. Jak je tady prach, tak mě úplně fakt třeštíš kebla. Čau. Mě hodiny. Je 20:00, právě jsem se podepsala. A dílo je hotovo. Je to krásný. Co vám budu povídat, chtěla bych to mít doma, ale nemám. Kovářová kobyla chodí bosa, bráško.